Jsem moc ráda, že jste přišli dneska, abyste se zase nechali namotivovat k dalším změnám pro zdraví. I když musím říct, že dneska to nebude jenom o zdraví, ale bude to hlavně o našich pohnutkách, o našich motivech. Ale souhlasíte se mnou, že pohnutky, motivy, že to je vlastně motor, z kterého jedeme? A když nemáme motor, tak to prostě nejede. Takže pojďme si dneska povídat o tom, jestli je dobré si zvolit pohyb s láskou, anebo sport se soupeřením. My už jsme si tady říkali o těch třech hlavních faktorech, které jsou komponenty většiny programů životního stylu. A vzpomínáte si, že ty hlavní faktory, které jsou determinanty našeho zdraví, že tam patří výživa, pohybový program, pravidelný, a také mentální faktory. Nějaký způsob zvládání stresu, nějaký zdroj optimismu, motivace, naděje, síla pro naše rozhodnutí. A my budeme tedy dneska hovořit o dalším faktoru, a to je tedy ten druhý, a to je pohyb. A jak ten pohyb dělat, aby pro nás byl skutečně přínosem. To, že pohyb je přínosný, tedy ten správně vykonávaný, možná bychom mohli říct ten pohyb s láskou, tak v tom se vědecké studie naprosto shodují. Představte si, že netrénované srdíčko, pokud se nepohybujeme, tak nám za minutu tluče, dejme tomu, rychlosti 80 úderů. Víte, kolik to je za rok? 42 milionů 48 tisíc krát za rok tlučí naše srdíčko, pokud není trénované. Pamatujete si to? 42 milionů krát. A co srdíčko trénované? Když je to jenom o 10 úderů méně za minutu, víte, kolik to udělá za rok? Místo 42 milionů, 36 milionů. To je jaká úspora? Velká. 40. Takových 8 milionů, děkuji. A dokonce tady je to přesně vypočítané, takže trošku jsme se cekli, je to 5 milionů 256 tisíc úderů. To stojí za to. Představte si, že vaše srdíčko si může tolikrát odpočinout. No a samozřejmě, že nejenom, že naše srdce si odpočine a tím pádem nám déle vydrží do stáří, ale také takový aktivní pohyb nám normalizuje krevní tlak, zlepšuje nám krevní oběh, takže se nám všechny ty oblasti krásně prokrví, sníží nám cholesterol, což je zabiják číslo 1, taky snižuje klidový puls, a to je to, co jsme viděli, že? Ale někteří sportovci nemají 70 za minutu, že? Ty třeba mají i 50. A to už je úspora z 80, 30 úderů každou minutu. 40. I tak, že? To už je velmi silné srdce, které opravdu nabere hodně na ten jeden úder a my si tím šetříme takové srdíčko na dobu, kdy bude potřeba. No a co takhle nečinnost? Vy to nám nijak nemůže ublížit, ne? Jenom se prostě šetříme, že se neopotřebováváme, je to tak? Moc zrovna to tak není. Nečinnost je škodlivá, stejně jako kouření, anebo zvýšený cholesterol. Věděli jste to? Vykouření a nečinnost, anebo zvýšený cholesterol, je úplně to stejné. Takže z toho vyplývá opravdu potřeba hýbat se. A když se hýbeme, tak každopádně nás to zpětně obohacuje. Protože máme potom pocit dobré pohody, máme takové ty veselé hormony, ty endorfíny, leukokiníny, serotonin, které nám navozují dobrou náladu. Ale také, čím více svaly zapojujeme, tak tím potom následně máme větší energii, protože v těch buňkách se vytváří více těch receptorů, my jsme si říkali, že a tím pádem jsou schopni rychleji spalovat a vytváří se nám tedy více také mitochondrií. Mitochondrie to je taková elektrárna v té buňce, která vytváří energii. No a je to rozdíl, když máte v buňce jednu anebo dvě mitochondrie, protože pak nám dvojnásobně rychle spalují a máme daleko větší výkon, ale i větší vytrvalost.
Také pohyb je doslova předepsaným lékem proti depresi. Lékaři jsou si vědomi toho, že lidé v depresi se moc nechtějí hýbat. A přitom právě oni nejvíce potřebují pohyb. Víte jak? Úplně stejně jako by brali léky, jako by brali antidepresiva, tak úplně tak stejně musí každodenně chodit aspoň hodinu aktivním pohybem na čerstvém vzduchu a vlastně vytváří se jim ty veselé hormony, které jsou důležité pro zvládání depresivních stavů. Pohyb nám také pomáhá kompenzovat stres a je to skvělé, když to umíme, to pracovní zatížení, vyvažovat pohybem, třeba tím, že chodíme po schodech, nejezdíme výtahem a tím, že si o přestávce zacvičíme a děláme si vlastně nějaké takové pauzičky, ve kterých trošičku zapojíme svaly, nejenom tu hlavu pořád. Pohyb je také lékem na cukrovku. Málo kdo to ví, ale pohyb nám pomáhá spalovat cukr v krvi a také tím pádem nám šetří slinivku, protože je nižší potřeba inzulinu. Takže je to, jako byste si píchli, když jdete na nějakou aktivní procházku, tak je to, jako byste si píchli injekci inzulinu a krásně se vám snižuje ta hladina cukru v krvi. A věděli jste o tom, že pohyb také posiluje kosti? Protože what we don't use, we lose. To, co nepoužíváme, to ztrácíme. Ale naopak, to, co používáme, to nám sílí. A tudíž, pokud chceme mít silné kosti, tak je musíme pořádně zatěžovat. Protože tam probíhá znovu rekalcifikace, remineralizace a ta probíhá pouze, pokud ty kosti jsou zatěžované. Takže nikdy není pozdě. I ve starším věku, pokud lidé začnou střídmým pohybem na sluníčku, které pomáhá absorbovat vápník, tak vlastně ty kosti se mohou znovu remineralizovat a znovu posílit. Ale zase chce to každodenní pohyb. Takže co byste si zvolili pro radost? Takový pohyb, který můžete dělat bez stresu, s láskou, s radostí. Chůze vás baví. Vy už si pamatujete, že pan doktor říkal, že to je nejlepší do pohybu. Je to proto, že chůze nám rovnoměrně masíruje všechny svaly, všechny orgány nám zatěžuje, pomáhá nám udržet zpřímenou postavu. No prostě a je to pohyb, u kterého máte nejmenší riziko nějakého zranění, nejméně vybavení k tomu potřebujete, stačí vám jenom boty, nejvýhodnější. No a když se vždycky můžeme pohybovat? Může to být třeba, když máme schody v domě, nebo když jdeme do práce, tak můžeme vystoupit o jednu zastávku dříve, nebo třeba jet na kole. Můžeme místo televize si zacvičit, nebo jít na procházku. Někdo říká, já se nedívám na televizi, já se dívám jenom na zprávy. Kolik to je? Denně? Půl hodina. Ne, někteří hodinu, že jo, když sledují všechny tři programy, že? A můžu se zeptat, věnujeme tu hodinu pohybu někdy? Denně? Možná ani to ne. Tak by bylo možná rozumné u těch zpráv cvičit, že jo? A nebo si je poslechnout jenom v rychlosti někde na internetu, aby jsme se moc nestresovali, protože většinou jsou to takové jobové zprávy, jak se říká. Takže využijte přestávky a udělejte si nějaký takový stretching a cvičení pro flexibilitu a podobně, abyste se znovu procvičili, aby se okysličil váš mozek a všechno nám fungovalo správně. To je tedy o pohybu, ale můžu se vás zeptat, a nezaměňuje se dneska pohyb spíše za sport? A možná k tomu bychom mohli dodat ještě jeden přívlastek, soupeřivý sport. Co si o nich myslíte? Myslíte si, že soupeřivý sport bude mít také takové blahodárné účinky pro naše zdraví, jako jiný pohyb, který děláte s radostí, s láskou, bez stresu? Zjistilo se, když se dělali studie na univerzitních studentech, že ti, kteří dostali předepsaný sport, shodou okolností to byl sport, který neměli zrovna rádi, a museli ho hrát, tak vlastně jim se ještě zvýšila hladina cholesterolu. Ti, kteří si mohli vybrat druh pohybu, který měli rádi a dělali ho bez stresu, tak jim cholesterol klesnul. Zajímavá studie, která znovu ukazuje na to, že když cvičíme, nebo když máme pohyb, tak bychom měli dělat to, co máme rádi. A každopádně měli bychom to dělat bez stresu a bez možná nějaké takové té rivality, kterou se snažíme ty druhé porazit. Že?
protože pak já nevím, jestli tomu můžeme říkat pohyb, anebo jestli tomu spíše bychom měli říkat válka nebo boj. Soupeřivé sporty jsou samozřejmě velmi populární, protože se k ním váže hodně adrenalinu, hodně vybojení se, ale také se k tomu vážou vážné problémy, jako je například sázení, výtržnosti, násilí, hádky mezi hráči, urážky rozhodčích, urážky hráčů, hádky mezi diváky. Dneska víte, že jsou známé gengy, chuligans a jiní, kteří dělají takové výtržnosti, že si ani policie s nimi neví množí rady. Sázkaři také ovlivňují hráče, takže potom je těžko hovořit o tom, jestli je to pohyb, anebo biznis, anebo podvod. A během několika zápasů víte, že v minulosti už od roku 85 a už vlastně od roku 1900 začaly být tyto výtržnosti a násilnosti. A došlo ušlapání několika lidí, a to byly ne několika, ale desítky, ba stovky lidí, kteří už byli utlačeni v, nebo ušlapání v tlačenici fanoušků. Fotbal se stává národním zájmem, to víte, když se hraje nějaký šampionát, všude jsou vlaječky, ať už je to fotbal nebo hokej. Ano, to je naše identita, my jsme přece mistři, my jsme ti borci, ale stále více se v něm setkáváme s brutalitou a s násilím, s úrazy závažnými a dokonce i s případy smrti. Zákonodárci, ministři, vzdělavatelé už v 19. století prohlásili o těchto sportech, že kazí mládež a ničí cíle vysokoškolského studia. Kritikové potom prohlašují, že podporují sázení, pití alkoholických nápojů, ale obávají se tyto soupeřivé sporty zakázat, protože se staly možná takovým národním symbolem toho, že my jsme někdo, my to teda taky umíme. A ve skutečnosti ale ten vliv je víceméně vliv na agresivitu a násilnost. Vlna fotbalového násilí a chuligánství zasáhla mnoho evropských zemí v posledních několika desetiletí. Postupně se vyprofilovaly gengy fotbalových násilníků, kteří se soustředí hlavně na střety a považují to za adrenalinový sport, takže policie opravdu neví, co s nimi dělá. A tady to fotbalové chuligánství má své zřetelné příčiny. Bývá často definováno jako sociální problém, opuštění právních a společenských norem i nepřátelství vůči policii, vůči autoritám. Kde je tedy ten kořen? Kořen je ve společnosti, že naše společnost opouští normy, pravidla a zákony, které jsou pro její dobro a soustředí se na něco, co je hrou, ale možná, že bychom to ani neměli nazývat hrou, ale spíše bojem, že? Protože ten duch, který se skrývá za soupeřivými sporty, je duch války. Duch kdo z koho. Jeden musí zvítězit a druhý musí být poražen. Tam se nejedná o to, příteli, pojďte, já vám nahraju, ať můžete nám dát góla, abyste měli radost, protože já mám radost, když můžu druhému udělat radost. Takže trošičku nás to vychovává úplně kam jinam, než by měla být taková ta láskyplná, soucitná povaha, kterou my lidé postupně více a více ztrácíme. To je také předpovídáno, že láska mnohých ustydná. My se to učíme. Učíme se to postupně a systematicky. V celé naší společnosti jsme vedeni k rivalitě a k té loktové technice. Být lepší než ti druzí. Ať už je to zápas, rugby nebo box, ve kterých se soupeři vzájemně jako beze smyslu bíjí holýma rukama. Byli také pod vlivem různých svazů, bohatých sázkařů. Stejně je tomu i v hokeji, v bowlingu a v kulečníku, kde vlastně dochází už víceméně k snaze prosadit to své, vyhrát na úkor toho druhého. A tak se k soupeřivým sportům váže výtržnictví, poškozování stadionu a veřejných výloh a vlaků. A dochází k urážkám a napadáním soupeřů. Si vzpomínám, že jeden z mých učitelů vždycky říkal, já jsem byl jeden z nejlepších šampionů v basketu. A možná, že kdybych se nezastavil v životě, tak bych to opravdu někam dotáhl.
Ale ve chvíli, kdy mi začal říkat můj šéf, můj kouč, že musím sprostě nadávat svým protivníkům, že je musím faulovat, že musím být drzý na rozhodčího, tak jsem pochopil, že toto není cesta, kterou já chci jít. Víte, že velice často ti hráči jsou motivováni stresem, jsou vyprovokováni k výhře za každou cenu, na úkor ponížení soupeře. Že se fanoušci se projevují násilnicky, jak vůči sobě, tak vůči policii, vůči pořadatelům, a mnozí z nich mají zákazy, nejsou vůbec spouštěni už dále na stadiony, protože to je v podstatě nový druh kriminality. A tak vidíme, že se v soupeřivých sportech projevuje více duch války a boje, než duch zdravého pohybu, v zdravém těle, zdravý duch, že? Ten duch je nějaký nemocný. A tak dneska budeme povídat o dvou principech a dvou motivech, které se projevují nejenom při pohybu, nejenom při sportu, ale musím říci, že v celém našem bytí. Jedná se o motiv lásky anebo o motiv soupeření. Kterému dám já ve svém životě přednost? Co byste chtěli? Který si chcete zvolit? Ono totiž to, co člověk zasévá, to potom také sklidí. Líbí se mi velice kniha Výchova, to je jedna z velmi progresivních knih, už i ministři školství z mnoha zemí tady tuto knihu adoptovali a její principy uplatňují. A v této knize se píšou zajímavé zákonitosti o tady těchto dvou principech. Mohla bych poprosit Milušku, že by nám přečetla. Každý by měl pochopit charakter těchto dvou principů, které zápasí o nadvládu naší mysli. Měl by se naučit sledovat jejich působení v minulosti, současnosti až k velkému dokonání dějin. Měl by vidět, jak tento spor věku vchází do každé fáze lidské zkušenosti. Jak v každém skutku života on sám zjevuje buď jeden nebo druhý z těchto dvou antagonistických motivů, a jak ať chce nebo nechce, rozhoduje se nyní, na které straně tohoto sporu bude stát. Děkuju. Takže v každém okamžiku a v každé fázi lidské zkušenosti zjevujeme buď to jeden ten motiv, buď to lásku, anebo soupeření. A v podstatě tyto dva motivy jdou úplně proti sobě, jsou antagonistické, protichůdné. A vlastně také v dějinách vidíme, že působily tady tyto motivy, že národy vzájemně nedávaly přednost jeden druhému, ale spíše jeden druhého utlačovali. A tak my můžeme vlastně sledovat to, jak nás tady tato rivalita, jak nás likviduje jako lidstvo. A my se rozhodujeme, na čí straně budeme stát. Kdybychom si měli definovat, co to tedy je ta pravá láska, a jakože o ní nejčastěji zpíváme, ji nejraději vyznáváme, ale je to opravdu láska? To, co vyznáváme, to, co slibujeme, to, na co myslíme? Co říká kniha knih o lásce? To je velice moudrá věta, moudrý citát. Mohla bych poprosit třeba Iru, jestli by nám přečetla první Janovu. Bůh je láska. Milujme se navzájem, protože láska je z Boha. A každý, kdo miluje, je zrozen z Boha a Boha zná. Děkuji moc. Takže láska je vlastně osoba. Je to bytost. Že? A pokud my se učíme od té bytosti, která vlastně to nejdražší, co měla, svého vlastního syna. Já si to nedovedu představit, já mám jedno dítě. Já si nedovedu představit, že bych ho dala. Ale Bůh dal to nejdražší, co měl, svého syna, protože miloval a stále miluje člověka, aby ho zachránil. No, možná, že bych za nějakého dobrého člověka, ale za vzpurné lidstvo. Přesto to Bůh udělal. On říká, ten, kdo se zrodí z Boha, nebo ten, kdo se učí od Boha té pravé lásce, tak teprve ten opravdově miluje. Jinými slovy, definice lásky bychom mohli říci je jedno slovo. Oběť. Obětování se. To není jenom krásný, extatický pocit, nebo nádherný, hladivonký slovíčka. Láska to je, když se dokážou děti postarat o své nemocné rodiče. Láska to je, když maminka vyčerpaná po celém dní práci v noci prosedí
u svého dítěte. Láska to je, když manžel, kterému manželka ochrne a dostane Alzheimera a nevnímá, jí zůstane věrný. To je pravá láska. Láska je? Jedním slovem? Obě. A to nám představil náš tvůrce. Dokonce je definovaná láska knihou knih a já neznám lepší definici nikde ve filozofii. A ta říká, můžu poprosit drahušku, že láska je. Víte, dá se udělat takový sebetest. A ten sebetest znamená, že si místo slova láska doložíte své jméno, Jana. Jana je trpělivá, laskavá, nehledá svůj prospěch, neraduje se ze špatnosti a tak dále. A tam je víc takových. Jo? Takže je to dobré někdy si udělat test svojí vlastní lásky. Celá ta 13. kapitola 1. Korinským definuje, jak se projevuje ta pravá láska. To nejsou dunivá slova, jo, zvučící nějaké poučky. Láska to je praktický život. A láska se také spoléhá na to, že je milována tím, kdo říká, neboj se, když je ti ubližováno, já se postarám, já přijdu s pomstou. Nemusíš se bát, nemusíš se mstít, ty nemusíš za každou cenu odplatit ránu ránou. Ty se spolehni, že já se postarám o spravedlnost. Raději nastav tu druhou tvář. A uvidíš, že tvůj nepřítel se zahambí. To je pravá láska. A co je to soupeření? Jsme už u toho druhého motivu. Jak bychom, kde poprvé v historii nacházíme princip soupeření? Upozorňuji, není to tady na zemi. Není to pozemská historie. Ale je to historie, víte jaká? Kosmická historie. Slyšeli jste už někdy o hvězdných válkách? To nejsou ty hvězdné války z televizních seriálů, ale skutečná hvězdná válka, která se opravdu odehrála v nebi. Tam byla nejkrásnější, nejdokonalejší bytost, Lucifer, světlonož, který cestoval po všech planetách, kde jsou různé bytosti, a nechápal to, že musí být jenom podřízeným pánem nějakého trůnícího boha. A on řekl, já povýším svůj trůn nad hvězdy božím, tedy nad všechny ty anděly. Já se posadím na svaté hoře, na trůnu božím. Já se budu rovnat nejvyššímu. A jak tohle můžeme nazvat? Rivalita, soupeření, prosazování se, usurpování moci. A někdy to takhle vidíme, že naše společnost jde přes mrtvoli. Na troskách pověsti někoho si lidé budují pověst svou. A my vidíme, že jako první to semínko tady této rivality a soupeření vzniklo v srdci velmi krásné bytosti, dokonalé, velmi chytré bytosti. A to byl samotný Lucifer. My máme někdy představu Lucifera jako takového toho hloupého čertíka s tím kopítkem a s tím ocasem, který se sotva blekotá, je opravdu přiblblý, že? Ale víte, Lucifer v žádném případě není nějaká přiblblá bytost. To je velmi inteligentní bytost. A on to dokazuje tím, jak inteligentní zlo vymýšlí tady na téhle planetě. A to zlo kulminuje skutečně k vrcholu, my to vidíme. Tam vlastně dosáhla až ta jeho vzpoura, ta hvězdná válka, kterou se vlastně chtěl vyvýšit nad samotného Boha. A víte, on do dneška dává tento motiv do srdce spousty jiných bytostí. Nejenom, že na svou stranu získal jednu třetinu nebeských bytostí, ale on také získal na svou stranu i člověka. A vidíme v dějinách, kam spěje, jestli tady převažuje spíše ten motiv lásky, anebo spíše ten motiv rivality a soupeření. Jak byste definovali lidské dějiny? Spíše soupeření. Spíše nesoucit. Možná snaha získat, nahrabat si, mít víc než ten druhý. To je nám vkládáno do každé nitky naší osobnosti hned od malička. Víte, kde nám to vkládají? Kde nás to doslova plánovitě učí, tady ten princip toho soupeření? Nejenom v televizi. Už ve škole. Přesně tak.
jenom systém známkování, systém udělování pochval, to všechno ukazuje, hele, ty, podívej se, tam ten je lepší než, ty musíš být lepší než on, že? A pak, jak to dopadá? Člověk je veden k soběstřednosti, valná část poskytovaného vzdělání je vlastně jenom odpadlictvím od svého jména. Protože pokud je ta výchova pravá, tak působí proti sobectví. Ta pravá výchova chápe to, že my jako lidé jsme velmi nemocní. My jsme nemocní sobectvím, pýchou, egoismem, touhou pomoci. A ta pravá výchova by měla vést toho člověka, zlatíčko, ty bys si neměl myslet jen sám na sebe. Ty bys si měl myslet pro dobro toho druhého. A když by takhle myslel každý, jak by nám bylo? Bylo by nám líp? Jednoznačně. Tedy pravá výchova působí proti chtivosti a pomoci a proti neúctě k lidským právům a potřebám, protože to je prokletí světa. Víte, v božím plánu života je místo pro každou bytost. Možná, že si řeknete, no ten vopršálek, ale je totální nekňuba. Tomu nejde vůbec nic. Ani malování, ani cvičení, ani čeština, ani matika. No to je totální nula. Ten se absolutně neuchytne v životě. Máte taky takové zkušenosti, že někdo někomu takhle předpovídal budoucnost? Víte, kdo měl takovéhle prognózy, že bude totální nula, absolutně nic nezvládne, všechno pokazí, všechno zkazí? Víte, jak se jmenoval ten vědec, nositel Nobelovy ceny? Einstein. Ten byl totální nula, totální nekňuba ve škole. A přesto všimněte si, co přinesl pro lidstvo. A v tom správném plánu výchovy je místo pro každou bytost, protože každý člověk je jedinečný, je unikát. A já nemůžu se srovnat s tou nováčkovou, protože vopršálková je jedinečná v tom, že je právě vopršálková a není nováková. Každý si má zlepšovat svoje schopnosti na co nejvyšší úroveň a věrnost v tom, ať je našich darů pár, anebo ať jsou mnohé, nám přináší čest. Víte, co je naše první povinnost vůči světu, vůči lidstvu, vůči našim bližním? To je povinnost sebe zdokonalování. Každý den vystoupit trošku víc, překonat sám sebe, být krásnějším, milejším, laskavějším člověkem, být užitečnější. Ale já soupeřím, víte s kým? Ani ne s novákem, ani ne s vopršálkem, ale sám se sebou. To je správná motivace. A o tom píše hodně pan doktor Ben Carson ve své knize Zlaté ruce. To je úžasné, jakým způsobem ten člověk se neustále snaží zdokonalovat. A to nám přináší čest. Takže v tom správném plánu výchovy není žádné místo pro sobecké soustředění na sebe a pro sobecké soupeření a ponížení těch druhých na úkor toho, abych já mohl zvítězit. Možná, že si říkáme, že dnes už je to normální, že se lidé rozvádějí. Je to dramatický nárůst rozvodu. A možná, že se ptáme, ale proč? Co pak lidi nejsou schopni se spolu domluvit, nejsou schopni spolupracovat? Spolupráce? Víte, že byla ohodnocena jako daleko lepší motiv než soupeření? Žel, tento motiv soupeření je nám tak vetkáván do nitek našeho charakteru, že kromě názorových neschod je právě tady ten kariérismus, soupeření a rivalita jedním ze závažných příčin také rozvodovosti a toho, proč žijeme v rozpadlých rodinách. A moudrý Šalamoun už kdysi dávno v nějakém tom 3., 4. století před Kristem říká, já jsem viděl, jak se lidi pachtí na světě a jak každý něco se snaží dělat, ale přitom jeden na druhého, na sebe, žárlí. A to je, vážení přátelé, marnost nad marnost. Znáte to? Ten citát, marnost nad marnost. Všechno je marnost. Moderně přeloženo pomíjivost. Honba za větrem. To je totální zbytečnost. Zkusme se oprostit od té snahy neustále se nad někoho povznést, neustále být lepší než někdo druhý, neustále se porovnávat s tou sousedkou, jestli třeba mám lepší účes, anebo jestli máme lepší auto. Protože Šalamoun byl nejmoudřejší člověk, který tady žil na zemi. A ten řekl, že to je co?
Že to je marnost, totální pomíjivost, honba za větrem. K čemu to je, když se pachtím celý život, abych měl lepší barák a lepší auto a pak to stejně po mně schrábne někdo jiný? Je to k ničemu. Jakub dokonce říká, že pokud máme v srdci hořkou závist a svárlivost, tak se nemůžeme chlubit nějakou moudrostí, protože lžeme proti pravdě. Protože tam, kde je závist a svárlivost, tam je jenom zmatek a kde je jaká špatnost. Není daleko lepší přát, než závidět? Jaký to je to český přísloví? Přej a bude ti přáno. Dokonce úplně poslední přikázání desatera tohle to přikazuje jako zákon. Víte, jak zní to poslední přikázání desatera? Nepožádáš. Já vím, to je taková staročeština. Moderně do češtiny přeloženo. Nebudeš závidět. Nebudeš dychtit po něčem, co patří druhýmu, co má druhý, ať už je to pověst, kariéra, cokoliv. Prostě nezáviď, ale přej mu to. A čteme také o tom, že se lidé velice často porovnávali i v minulosti, že byly mezi nimi spory a hádky. No já fandím Baníku Ostrava, no já fandím Slávy. A jeden fandí tamtomu Klausovi a jiný zase fandí jinému. A jsou mezi tím pořád jenom nějaké hádky, k čemu to vede? A apoštol Pavel říká, já se vám divím, že to řešíte. Já mám jednoho hrdinu a to je můj celoživotní hrdina. To je můj vzor. A tím je Kristus. A já neřeším lidské vzory, protože každý lidský vzor je vždycky jenom chybující. Takže kdybychom měli porovnávat jednotlivé ty motivy soupeření a lásku, tak zjistujeme, že ti, kteří soupeří, tak většinou doporučují sami sebe, měří jenom podle svých měřítek, srovnávají sami se sebou a vlastně tím pádem ztrácí takovou nějakou objektivní soudnost, protože jediné měřítko jsou oni sami. Že? Když to láska, ta má jediný vzor. A tím je oběť, tím je ponížení. Tím je vzor toho, který dal to nejdražší, co měl. A vlastně proto nás vede pravá láska k tomu, abychom se v ničem nenechali ovládat ctižádostí, ani ješitností, jo, toto vyvyšení sama sebe. Ale naopak, v pokoře pokládali jeden druhého za přednějšího než sebe. Je to lehké? Vidíte to? Někdy ještě je to vidět. A je to, přátelé, je to příjemná vůně. Je to tak libá vůně, když druzí lidé jednají s vámi uctivě, upřednostňují vás, necítíte se úplně jako v nebi? Víte, ale toto je zákon, který vládne v nebi. Já se tam těším, protože tam nikdo nebude egoista myslet sám na sebe. A říká se takový příběh, že v nebi budou dlouhé lžíce. To je dlouhatánské lžíce, že když se budete chtít najíst, tak se netrefíte do pusy. Jo? A víte, jak tam bude fungovat? Budete muset mít druhýho, který vás nakrmí. Jo? Na tu dálku. Ale zase vy nakrmíte jeho. Mně se to moc líbí, protože zákon služby je zákonem nebe. A je zákonem šťastných, opravdových vztahů. Všimněte si, že na tom kolabují manželství. Jo? Teď já jsem si tě vzal, protože aby jako ty si sloužila mně. Ale ne snad, abych já sloužil tobě, ne? Ty se máš o mě starat, jsi ženská, jsi k tomu, jo? A nebo naopak, jo? Jak to, že jsi to neudělal, jak to, že, jo? Místo toho, abychom tomu druhému sloužili a vlastně mu projevili tu lásku, to je úžasná přednost, když můžete druhému člověku projevit službou to, praktickým činem, to, že ho milujete. To má daleko větší váhu než slova. Co nám tedy přináší v životě čest? Je to náš titul, naše kariéra? Bible říká, že je to naše věrnost, naše ochota. Ale soupeření to je úplně někde jinde. To říká, že je to vlastně hovění naší chuti, našemu sobeckému uspokojování smyslu, naší pýše, touze po oslavě, našemu lichocení a vlastně boji o vyšší odměny, cti, výplaty a tak dále. Já si myslím, že to je právě ta pomíjivost, ta honba za větrem, to, co soupeření si myslí, že nám přinese čest. Protože chviličku jste nahoře, všichni vás chválí, všichni vám lichotí, dokud máte peníze a jste bohatí, tak jste opravdu ti hrdinové. A za chvíli osud se může otočit a vy jste tam někde dole a co? Nikdo vás ani nezakopne.
Je tohle skutečně to, co nám přináší čest? Nějaké lichocení nebo touha po vyvyšování? To není to pravé. To pravé je naše věrnost a ochota, naše služba. A možná, že se sami budeme ptát, jaká teda je ta naše motivace. Kam já vzlížím pro odměnu? Proč dělám to, co dělám? Pachtím se jenom proto, abych tady se pachtila pár dní svého života a potom pohnojila zemi a obohatila ji o pár minerálů kompostu? Je tohle smysl života? Co bude naší odměnou? U Kolosenským je napsáno, že máme dělat všechno upřímně, ne jako by to bylo lidem, ale jako by to bylo tomu, který nás nekonečně miluje. A pokud budeme mít takovéto vědomí, že dostaneme tu odměnu jednou, znáte to, ukládejte si poklady v nebi, protože tam není ani mol, ani res, tam vám je neskazí, tak tahle ta nebeská banka, přátelé, ta nikdy nebankrotuje. Ta nikdy ne, tam nikdy měna nedevalvuje. A ta nebeská banka vám zaručí nejvyšší mění, které je nepomíjitelné. Kdežto pokud tady na zemi už se snažíme získat odměnu a zasloužit si prostě opravdu to uznání a tu kariéru a to bohatství a tak dále, tak víte co? Tady je řečeno, ti lidé, kteří se tady snaží budit pozornost, jako pokrytci, nechávají se vyvyšovat před ostatními, no tak co? Ti už mají svou odměnu tady na zemi. Můžou oni očekávat jednou takovou tu nekonečnou? Těžko. Protože už získali tu svou tady na zemi a nepochopili, co je pravý smysl života. Že to je o oběti. Láska je o službě a ne o sobeckém vyvyšování. No a dobře. Ve sportu je to ale tak, že jeden musí zvítězit a všichni ostatní prohrají. Líbí se vám to? Já, když jsem byla malá, já jsem tohle prostě nechápala. Vždycky, když se sportovalo, já jsem udělala maximum pro to, abych podala nejlepší výkon. A většinou jsem byla poslední nebo předposlední. A teď jsem tam ronila ty slzy a maminka mě utěšovala a všichni mě utěšovali a psali mi diplom pro útěchu a různé. Jo. Ale všimněte si, jak je to nespravedlivé. Vy uděláte úplně maximum, co můžete udělat a stejně jste vlastně prohráli. Je to fér? To vůbec není fér. Navíc, když já zvítězím, nebo když ten jeden zvítězí, tak jak to působí na ty druhé? Jsou povzbuzení a ovlivněni také zvítězit? No pokud je to sobecký sport, tak ti lidé vědí, že nemají šanci, že? A vlastně vědí, že jenom jeden dostane cenu. Ale pokud se jedná o pohyb, který děláte z radostí a děláte ho z lásky, tak pokud vy jste byli schopni dokopat se k tomu, že jste ráno vyběhli, abyste si dali třeba pár těch metrů nebo kilometrů, jak kdo jsme na tom, tak víte, že to druhé může pozitivně ovlivnit. My máme rekondiční pobyty, které děláme a tam někdy žasnu, jak ty pozitivní příklady přitahují. Jo? Tam třeba 70letá babička ráno vyběhne, ale vážně běhá. Jo? A teď já ve 40 na ní koukám, 6:30 ráno a ona běhá a já jsem, víte co, zahambena, protože si říkám, já se nejsem schopná dokopat, abych si šla zaběhat a babička v 70 tady běhá. Víte, a to je ono. My bychom měli motivovat lidi a ne je znechucovat a říkat jim, ty seš ten poslední, ty to ani nemá cenu, já jsem ten hrdina. Že? Takže jak to ovlivňuje náš vztah k druhým lidem? Pokud soupeříme, tak samozřejmě vidíme toho druhého člověka jako překážku na cestě k mému pokroku, protože on je prostě jenom soupeřem a já ho musím deklasovat, já ho musím odhodit, já se ho musím zbavit, abych se mohl dostat výše. Je? Ale co dělá láska na rozdíl od soupeření? Láska naopak říká, on musí růst, já se menšit, on ať má výhodu, jemu ať se daří, já mu rád posloužím. Jo, to je ten fotbal, kde posloužíte tomu druhému, nahrajete tomu soupeři, tomu, jo, to je takové to hraní pro radost, kdy, ale znáte to, že to tak jde, že jo? Můžete vymyslet nová pravidla, nemusíme mít vždycky fotbal se soupeřením, můžeme mít i
radostný fotbal nebo radostný volejbal. Takže dát přednost druhému člověku, aby oni také mohli se vyvinout, aby se mohli zdokonalit. To je, o tom je láska, o tom je obětování. Už jsme si říkali, že v soupeření může vyhrát jenom jeden. Ale to se mi líbí na tom zápase, který je zápas o věčný život. Víte, kolik tam vyhraje? Kdo nakonec zvítězí v tom zápase o věčný život? Kdo bude vítězem? Jenom jeden? Každý, kdo chce. Není to fér? Tohle to je, přátelé, ten pravý sport. To je ten pravý pohyb. To je to pravý, ten pravý běh a soupeření a o tu nejvyšší cenu. Protože kdokoliv, kdo chce zvítězit, tak může získat věčný život. Dveře do nebe jsou otevřeny do kořán. Jestliže chci přijmout ten dar, je tady pro mě. Protože Boží syn dal svůj život a zaplatil za mě výkupné. A mám jistotu, že zvítězím? Tady je řečeno, že ti, kteří následují jeho nařízení, nebudou nikdy poraženi. Dokonce je tam i napsáno, ten, který ve vás započal dobré dílo, on ho dovede vítězně až do konce. Takže důvěřujte tomu svému kouči, tomu svému trenéru, který řekl, já jsem se ti představil, ty jsi mi začala důvěřovat, nebo začal důvěřovat, věříš, že mám zkušenosti, já už jsem tou cestou prošel před tebou, můžeš jít v mých šlápějích, já jsem zvítězil. Když se mě budeš pevně držet, zvítězíš také. V tom je jistota. Ale zápasníci, ti vlastně si nikdy nemohou být jistí vítězstvím. Protože i když se podrobují velké sebekázni, sebedisciplíně, odříkání, tak přesto všechno mohou být jenom průměrní anebo podprůměrní. A to vám, přátelé, bere vítr z plachet v životě. Baví vás to, když se musíte pořád s někým porovnávat, o něco soupeřit, za něco loktovou technikou? To je strašný život, že? To je úžasné osvobození, když člověk pochopí, že má jedinečnou cenu v tom, že je unikát. Že neexistuje jeho duplikát a tudíž, že nepotřebuje se s nikým porovnávat ani soupeřit a že má tedy skutečnou hodnotu. Jaký je rozdíl ve smýšlení vůči poraženému, když porovnáme zase soupeření a porovnáme lásku? To se mi strašně líbí, že pravá láska, přátelé, ta se neraduje z pádu svého nepřítele. To mě fascinuje vždycky, jo? Protože tak přece logicky. Pokud je někdo vaším nepřítelem, tak minimálně by vás mohlo pohladit po duši, že aspoň se mu teda něco nepodařilo. A že, tak jo, jako neměli jsme v tom prsty, ale jo, boží mlýny melou pomalu, ale jistě. Ale víte, že ta pravá láska ani toto nedělá? Ani nepříteli nepřeje prohru? To je láska. Soupeření naopak, to je má vždycky úspěch a radost, když ten druhý padne a na troskách jeho může postavit sám sebe, že? To je úplně antagonistický motiv. A takže soupeření se nám projevuje v mnoha ohledech. A jestli můžu ještě poprosit Milušku, že by nám přečetla, jak to je s cenami, titulami, známkami a odměnami ve školách. Vidíš to? Víc škody než užitku je důsledkem udělování známek a odměn. Tímto je ambiciózní žák pozbuzen ještě většímu úsilí. Ti, jejíž mentální síly jsou příliš aktivní, na rozdíl od jejich fyzické zdatnosti, jsou nuceni pochopit obory, které nadměrně zatěžují mladou mysl. Pro takové studenty jsou pak zkoušky velkým soužením. Mnoho slibných studentů trpělí vážnou nemocí a někdy snad dospěli až k smrti v důsledku takového nervového vypětí. Ještě můžeš dole. Neměli bychom se snažit udržovat zájem udělováním pochval. Známky podnítí soupeření. Souhlasíte s tím? Je to tak? Víte, jsou žáci, kteří jsou opravdu ambiciozní a ti prostě neustále vidí to, že musí být ještě lepší než ten druhý. A co myslíte? A to, co klade dnešní vzdělávací systém na žáky, na studenty, je to přiměřená zátěž?
anebo je to nadměrná zátěž. Je to skutečně devastující. Mnoho lidí skončilo jako mentální pacienti z přemíry učení, protože v podstatě naučit se to množství toho učiva je naprosto škodlivé pro zdraví. V Japonsku už dokonce uvažují, že nebude pětidenní pracovní týden, ale šestidenní pracovní týden, protože nejsou schopni ty studenty na školách naučit ten objem toho studia, až budou muset chodit ještě další den v týdnu do škol, protože se neustále násobuje to množství poznatků a ti studenti, aby mohli obstát, musí více a více vlastně se učit a tím jsou přetěžovány jejich mentální síly a vlastně je to na úkor jejich fyzické zdatnosti. No a díky tomu vzniká stres, všechny ty chronické nemoci, jak jsme o nich hovořili, a vlastně mnozí jsou potom vážně nervově přepracovaní a nemocní. Takže, přátelé, já nevím, jestli máte někdo školu nějakou, ale já ji mám. Já mám dokonce dvě školy. Já mám domácí školu se svou dcerou, kde známky nepěstujem, kde motivujeme formou pochval. A pak mám školu Institut životního stylu, rekvalifikační kurzy, kde motivujeme formou splnil, nesplnil. A jde to. A lidé se učí. A není to vůbec žádný stres. Naopak je to baví. Zjistilo se, že lidé, kteří spíše používají jako motivaci spolupráci, touhu pomoci tomu druhému a společně něco dobrého vytvořit, jsou daleko lépe motivováni k učení a k práci sami na sobě, než ti, kteří jsou motivováni soupeřením. To je daleko lepší motiv spolupráce než válka a boj. Známky a odměny podnítí soupeření, závist a žárlivost a někteří, ať jsou nejpracovitějšími a nejvíce si to zaslouží, obdrží pouze malé ocenění. Studenti by se neměli dívat na to, kolik textů se mohou naučit a opakovat, protože to přináší příliš velkou zátěž na ambiciozní dítě, zatímco ty ostatní jsou zmalomyslněni. Takže, jak jsme o tom hovořili, odměny vedou jenom k podnícení závisti, soupeření, žárlivosti a k přetěžování ambiciozních žáků. A čteme také zajímavý příběh, že když šli studenti ke sportovním zápasům a fotbalovým hrám, když byli absorbováni zábavou, Lucifer, teď už má jméno Satan, to znamená odpůrce, v tom viděl vhodnou příležitost, aby mohl vstoupit do hry a zabránit celé vlivu Božího ducha. Všimněte si, že ten, který vlastně v němž vznikly ty první semínka vzpoury, který první měl ve svém srdci rivalitu a snahu povýšit se nad nejvyššího vládce vesmíru, tak ten zasévá do srdcí lidí úplně stejnou motivaci. A využívá k tomu co? Sportovní zápasy, fotbalové hry. A ten duch, který potom zatím ti hráči mají, se nedá říci, že by byl ten duch dobra. Ale je to spíše ten duch toho zlého. Zábavy pracují více než cokoliv jiného proti působení ducha a Pán je tím zarmoucen. Takže víte, jaké je heslo dnešní společnosti? Televize a celého toho průmyslu, reklam a pop music. Ubavit se k smrti. Proč? Přátelé, kdybychom si měli přiznat skutečnou realitu, žijeme v ekonomické krizi, náš život je jenom o tom, že se šrotíme, učíme, pachtíme, abychom něco dosáhli, až to získáme, tak to potom po nás schrábne někdo jiný. A vesměs tady vládne nespravedlnost, bohatí utlačují chudé, tenhle ten svět je plný násilí, zla, utrpení, bídy, nemocí a válek. Je ta realita optimistická? Moc ne, že? A tak, abychom tu realitu nemuseli vnímat, tak to přece nějakým způsobem musíme zaplácat. Zábavičky, nějaká ta náladička, ať to nevnímáme, ať si neuvědomíme, jaké jsme vlastně tady na zemi šlamastice. Ale víte, vy a my všichni, žijíce tady na zemi, můžeme bydlet tam nahoře, v nebi. Ono to je všechno o tom, o čem přemýšlíme, na co se soustředíme. A pokud naše myšlenky jsou zakořeněny v nebi, a my máme ten strom, který má kořeny nahoře a ovoce dole,
tak my můžeme žít v té nejkrásnější, nejčistější, nejradostnější atmosféře, aniž bychom tu realitu tady museli zaplácávat hrami a soupeřením a ubavením se k smrti, jak náš zábavní průmysl se o to snaží, abychom nevnímali realitu. A hlavně si neuvědomili to, že existuje řešení, že existuje krásnější život, ke kterému jsou dveře otevřeny do kořán. Takže klíčová otázka zní, budeme chtít sportovat ve smyslu rivality a soupeření, anebo budeme chtít raději druhým lidem posloužit. Soupeřivé hry, jak říká Jim Roy v časopise Review, soupeřivé hry by mohly povzbudit k dobrému chování jejich hráčů pouze s modlitbou na začátku a studiem Bible na konci. V konečném důsledku takové soupeření z duše totiž vymačká život, až tam zůstane jen věchýtech duchovního dechu. Naše srdce nebyly stvořeny pro ducha rivalství a ducha služebnictví zároveň. To nejde. Rivalita a služebnictví jsou opozice. Jsem přesvědčen, že ani naše sebevětší upřímnost nemůže tak stejně překonat tento zákon, jako ani zákon gravitace. My nezměníme to, že když něco pustíme na zem, tak to spadne, to je zákon. Stejně tak nezměníme to, že soupeření nepovede k službě. To nejde. To je prostě úplně protichudný motiv. A buď to jsem držitelem, vlastníkem motivu lásky a služby, anebo jsem zastáncem motivu rivality a soupeření. To soupeření vytlačí ze srdce ten duchovní život. Takže závěrečná otázka. Chceme lásku anebo rivalitu? Chceme sport s radostí anebo pohyb s radostí anebo sport se stresem? Jak bychom měli sportovat, cvičit, pohybovat se správným způsobem? Jak si správně hrát, protože hra je dobrá věc a nedá se říct, že OK, protože hra je soupeřivá, tak nesmíte si už nikdy v životě hrát. Víte, co se mi líbí? Víte, jak si hrajou zvířátka? Oni si hrají a oni jsou legrační a je s nima zábava. Když se děti naučí používat jako hru zvířátka, tak vůbec to nevede k soupeřivosti. A nebo slyšeli jste o hře, která je napodobeninou práce? Děti si můžou hrát na maminky, můžou si hrát na třeba na stolářství, anebo na autoopravnu. Víte, taková hra, která vás vede ty děti k tomu, že až oni budou velký, tak jednou budou kuchařky, anebo zahradnice a mají tu svou malinkou zahrádku, ty svý malinký hráběčky. No, ono to je, že nedělají v podstatě nic, ale oni se tím připravují na práci, přesto je to baví, protože si hrají. Vymysleme hru, která bude napodobeninou práce a která bude vést ty děti k spolupráci a ne k soupeření. Protože spolupráce je daleko účinnější motiv než rivalita. A kupme dětem zvířátko a budou si hrát a budou šťastní, nebudou vedení k nějakému soupeření. Zkusme se pohybovat tak, abychom byli zároveň tím pohybem užiteční. Nejenom sobě, jo? Víte, jak posilovna, jo? Tam makáte na těch svých svalech. Teď ještě za to musíte zaplatit. Teď ta vaše image stoupá, to ego jde nahoru. Jo? Proč? Není lepší makat na svých svalech tím, že vypěstuju mrkev? A pak z toho máte radost, když si uděláte rajčatový salát a máte celý rok brambory? To je daleko užitečnější pohyb, no ne? A navíc je to na čerstvém vzduchu, na sluníčku a máte všechny faktory New Startu tam. Dokonce i pozitivní myšlení, protože vám k tomu zpívají ptáčci. Nesoupeřivé pohybové aktivity, takové bychom měli volit, které vedou k službě druhým. Jednou jsme se rozhodli s Pathfinderem, s dětma, že budeme prostě čistit město. Tak jsme chodili, vláčeli jsme ty pytle. My jsme si mysleli, že to budou 3 pytle od odpadku, jo? Že uděláme dobrý skutek. Uf, těch pytlů bylo asi 50 a to nekončilo. Ale byl to užitečný pohyb na čerstvém vzduchu. Využijeme náš pohyb a naši aktivitu k tomu, abychom mohli raději lidem posloužit. Abychom je přivedli k tomu, aby měli vnitřní pokoj
a ne stres a soupeření a rivalitu. Aby měli čisté svědomí před tím, který nás jednou bude soudit, že jsme toho druhého neponížili, nepošlapali, že jsme na troskách jeho pověsti si nepostavili tu svou. Já mám raději čisté svědomí, že jsem tomu druhému člověku prospěla. Jo, masáže jsou skvělé, skvělým způsobem pohybu, jo, protože vy získáte fantastickou figuru, máte výborný pohyb, jo, a zároveň víte co? Prospějete tomu druhému člověku, protože mu odeberete bolest, dotek navíc, stimuluje nervová zakončení, vytváří velmi příjemný pocit, který vyvolává v mozku odezvu vyloučením veselých hormonů. Víte, kolik dobra uděláte tímhletím pohybem? No to je daleko lepší, než s někým soupeřit o to, kdo vyhraje cenu, jo? Nějaký plíšek zlatý tam někde. Proč? Přátelé, svoboda je vaše. Na vás je rozhodnutí, jakým způsobem budete sportovat a pohybovat se. Ale já vám přeju to, abyste si zvolili takový druh pohybu, který vás bude bavit, kterým budete užiteční druhým lidem. A nezapomeňte na to, že my lidé jsme byli stvořeni jako pohárek. Pohárek, který potřebuje naplnění. A pokud jsme prázdní, tak máme v sobě nenaplněné potřeby a prázdnotu. A snažíme se ho zaplácat možná zábavou, možná alkoholem, možná soupeřením, možná nějakými hrami, které nám zalepí mysl. Ale víte, jediný nápoj, jediná tekutina, která nám skutečně může naplnit ten náš pohár lásky, to je voda života. A ta voda života má svůj zdroj v pramenu, který řekl, pojďte ke mně a napijte se ode mě a už nikdy nebudete žíznit. Já vám dám takovou lásku, po které váš pohárek už nikdy nebude prázdný. Všechny ty vaše pocity, prázdnoty, nenaplnění, neštěstí, zoufalství dokáže ta voda života naplnit. A najednou z vás samotných bude tryskat proud živé vody k těm všem ostatním. Vy sami se stanete pramenem. A tak nezapomeňme na to, že naše motivy, které zjevujeme každý den, každou chvilku, by měly být motivy lásky. Aby ty prázdné nádoby, které kolem nás tady chodí a žijí, aby pocítili tu krásu té nekonečné lásky, aby se mohli napít z toho pramene živé vody. A pak věřím tomu, že budete mít spoustu síly k tomu správnému pohybu, protože je řečeno, že ti, kdo skládají naději v ten pramen života, v Hospodina, ty nabydou nové síly. Ti se budou vznášet jako orlové, budou běžet bez únavy a bez umdlení. To je, přátelé, celoživotní pohybový program, který vám dá nádhernou náplň, nádherný smysl života, protože vy máte budoucnost, vy máte naději. Tak já vám přeji, aby se vám sportovalo a pohybovalo s radostí a s nadějí, abyste každou chvilku přemýšleli, na čí straně stojíte, který z těch dvou antagonistických motivů chcete zastávat. A já vám přeji, zvolte si ten lepší. Děkuji za pozornost.